Tak hledaj. Ještě si nenašel nic? Kolik? Jenom jedno? Tak hledaj dál. Kde si tam zašitej, kde si za stromem? Tam jich nebude obsypaných 10. Tady se dívej vepředu. No hledej dál, teď tam jich je. Ten zajízdík měl plnou tašku. Jo, já rozbil včera. Máš? No. Tam se bučička. No musíš tam trošku k plotu taky, ne? Se podívat, jestli tam něco nezůstalo. Počkej, pojď, já ti dám tašku. Podej mi tu tašku. Mamo, já jsem prosím filmoval, teď jsem to musel přerušit kvůli tvojí tašce. No, 10 lidí to mají. Musíš tam jít kolem plotu, tam možná nějaký budou, a tady na druhé straně taky budou nějaký kolem plotu. Ten zajíc chodil všude, co myslíš? Dívejte dobře, nechod tak rychle. On... Dívejte stromečku, jak je rybí. Mám zavřít tam ty dveře v tu kuchyni. Ježišmarja. Ty máš vajet? Ty máš vajet. Umíš počítat do 10? Tak si jich spočítaj. Tak přijdu. Čo nemůže jít. Počítaj jich postupně všecky. Dobře. Co ti to udělala, Radě? Dávej jich sem, ať to vidím, prosím tě, nebo to zase nenafilmuju nic. To na... No, tady. Nemůže dát tu tašku, kde si doříct, ať na tobě vidět. Mámo, tak. Já nevidím ani jedno vajíčko, no. Táň. A máš jít 10. Ukaž to troška nebo tašku. Nejistý. Jak to má krásně urovnané. Máš jich 10? No. Tak to je dobré. Jdem se dívat, co je vevnitř.